A není dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martin Price. Dobrý večer, já se omlouvám za ty věžičky, ale jste hostem tady v takovém oslavovaném díle, tak ne, to musíte brát. To, to bylo jedno z mých přání sedět na vyčištěný sedačce ještě ve zlatě, že? No, to tak se vám to povedlo, má, to tady je skutečně jednou za 15 let, nebo to za 10. <laughs> ale já vás vítám, kdyby náhodou někdo váhal, tak Martin Prejse je český herec, který nejenže je herec, ale je mnoha možná posluchačům známý taky z toho, že čte audio knihy a vůbec dubbing dělá a tak dále. Ale s váma vyšlo, taky byl v Národním divadle, taky je synem známých českých herců, uh, manželů prajsových. ale já jsem si všiml, že v poslední době s váma vyšlo teď asi 10 rozhovorů na jednou. K mm -hmm. tomu jste ještě tady teda. Se to a přišlo. všude s váma mluví o tom, že jste zápasil s alkoholismem a všude se tváří tak precíteně, ale tak to samozřejmě, to je nemoc těžká, je ohromný, že v současné době jste jaksi ve stavu abstinence a cítíte se zdráv dobře? Ano, doufám. A budeme doufat, že to vydeší, že jo? No to není nikdy snadný, jak si to udržet. No není, je to, já bych řekl, že to je jako běh na celý život. E, opravdu všichni ti, kteří se s tím e, setkali a měli s tím bohužel co dočinění, tak... Tak to potvrzují, no, no, ale myslím si, že při jaksi dodržování určitého řádu a tom jakoby vnitřním vědomí, že člověk nějakým způsobem je postižený, ale nikoliv nějak definitivně, tak, tak se to dá. No, no, ale tak vy jste přitom takový jako docela kurážný člověk. Já jsem koukal, že jste byl i v zastupitelstvu v Kunraticích nebo kde, že? Omylem. to bylo vždycky o nějakým Ale takový kurážný omyl, jako pak jo. jste měl takovou vinotéku nebo něco, ne? No to byl taky kurážný omyl, ten tam to s málem upil právě. To byla ta zkáza možná, no, ne? No, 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 no. Ne, no. tohle se nemá, víte, člověk, který má inklinaci k pití, nikdy nemá mít k pití blízko. No jo, jenomže já mám ženu z Moravy a tam jako, tam já jsem se právě. Jako, Je, že bychom to na ní hodili, venoval. myslíte? Že... No, no, když jsme to hodili ne, na ní. To je, to je. Jo, ona to přitála z Moravy. Když jste se to tak. chytil, chtěl jste jí vstříct, no a... Přesně. přesně chtěl jsem se jako zavděčit. Jako, zavděčit. Ano, nějak a, se do té rodiny dostat. A ty najevo, že taky můžu pít, jo, no. ale nemůžu přestat, bohužel. No, no. no. Švagr, který se mi smál leta, jako že jsem tomu podlehnul, že jsem se málem zničil, tak teď už taky nepije. Taky nepije. Rodilej z Moravy. Jak se nám vždycky moraváci smějou, že pražáci to neumějí, tak ten už jako taky má. Taky Ale ono, jako na druhou stranu, tak my dva asi nejsme ty odborníci na to, aby jsme to posoudili. Já myslím, že v Česku se pije dost, jako Ej, myslím, zejména teda v rámci zábavy. Nemyslím, že se tady pije víc než kde ale tady spousta lidí bez napití není schopná se uvolnit. Uvolnit, no. No, mně se líbí takový ten středomorský přístup k tomu pití, jo? To, to, že se nejdřív debatuje a debužíruje a jí. A, a, a pak si a, a, dá. A pak jako jo, jenomže u nás je to trošku opačně, že se no tak jako lidi nejdřív spijou a, a pak možná něco komunismu, tomu, protože jo? jsme pili, abychom zapomněli. A taky v těch hospodách nic nebylo, že jo? A v hospodách ře? nic nebylo, no. přesně tak. A druhá pravda je, že spousta lidí má ten ostych, tak ztratí trošku zábrany, když se napijou, tak ono trošku asi je dobrý, no ale pak, když se to přežene, tak je zle. No, na druhou stranu, uh, vy jste měl vinotéku, pak jste byl v zastupitelstvu, co ještě jste Ne, ještě bila. předtím. Jsem byl v zastupitelstvu, pak jsem měl vinotéku. Vinotéku, jo? No, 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 to je jako v obrácení by asi nešlo ne. reprezentovat. Ne, proč ne? <laughs> no, nevím, no, jako myslím, že chodit na zastupitelstvo nějak třeba pod vlivem, to by asi. Myslíte, že do parlače nechodí pod vlivem? No, asi chodí. No, Se podívejte možná... na pár videí s Kalouskem a ten není pod vlivem. Ten neví ani, že tam je někdy, ale... Já jsem si teda vždycky hlídal jako to, abych, když jdu do práce, nebo tak, tak abych jako vypadal dobře, no. no tak ale, z hlediska té herecké profese, tak při studiích jste byl v Národním, že jo? Ano, pak jsem šel do Plzně. Pak jste byl v Plzni. Pak jsem se zase vrátil do Národního divadla, jsem byl draftován a e, pak jsem byl na volné noze, hrál jsem divadle na jezerce, v divadle pod Palmovkou, no? teď už nehraju nikde. No už, ještě. Zatím. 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 No tak jak dlouho jste takhle ready teďko? E, rok a sedm měsíců. No tak, tak to už pomalu můžete začít koukat po divadle. Já mě se moc nechce, nechce ani, já nechce, jsem zlenivě. víte, Mně se jako líbí ty volné večery teďka s těma dětma jo. doma a jako no, že tak vy máte, jako nemusím. Máte a... malé děti? No relativně no, 9 a 12. Jo, tak to ještě, protože oni pak sami nebudou chtít, abyste byl večer doma, no. To možná bude zase to, to, to co mě nakopne třeba k tomu, že vypadnu. A vyhrájete teďko tady, ale v seriálu na primě. ne? No, to jsem byl, to je taky taková náhoda. Náhoda, jo. No, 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 no. Hmm. že jsem byl osloven a tak nějak to jako, tomu okolnosti chtěli. A já jsem se rád stal součástí seriálu Sestřičky, teď nového, nově vysílaného, na Primě. A je to vlastně tým lidí, se kterými já už jsem spolupracoval na několika seriálech v minulosti, ty. takže je znám. A Ale co tam měn hrajete? Měný. Jako myslím, charakterově, nemyslím, aby jako se to přijalo. Charakterově, no. Ta postava se jmenuje Radek Kinský. Má takový jako dojem, že možná je nějak spojený s rodem kinských, takže neustále pátrá. Aha. Ale myslím si, že je to čistě zase náhoda. Jo. A je to majitel autoškoly a má takovou trošku afekovanou. Je to pozitivní figura, někam? Je pozitivní, jo. No, ano, ano je pozitivní. Já myslím zatím, za, za že je to takový normální, bodrý chlapík. Jako docela a vy hrajete tím. často teda pozitivní? Ne, já jsem hrál vždycky negativní hrázly. Hmm. Tak možná ve spojení s tím, že vědí, že jste jak si prošel tady tou torturou, tak vám teď dali pozitivní, ne? Za odměnu. No, no, a tak já byl pozitivně motivovaný, nebo tak. Možná je to takové jako, no jo, jo. A pak děláte to ty to... audioknihy? Ano. to, to jsem vám... CD, no, no, jste zvědav? No právě, to je takový malý dáreček. Je to, je to, hodné, je, to je to knížka, kterou napsal Michael Connelly, znávaný americký autor, americký. přes detektivky, je to dnes to černý let. Uh -huh. A je to taková, taková temná, temná detektivka o, o drogách Aha. V LA. Tak to vám děkuju, to se těším. Tohle je přitom hrozně těžký, načítat ty knížky. Je no, obzvlášť když je tam víc postav, což tady je jejich hodně, a často vedou dialog, ty postavy jo, ze sebou třeba ženská, chlap, obviněný, vyšetřovatel a tak dále, třeba čtyři na jednou, jo, a tím hlasem prostě přeskakuju a musím to nějak rozčlenit, No Ale vůbec jo. I, i to samotné čtení je vlastně něčím, jak si namáhám. Je to to vždycky přijde hodně namáhat. Je to unavný. Já si tím tak 30 stránek za, za tu frekvenci čtyřhodinovou, aby o. to bylo jako produktivní a pak už jako nevím skoro, o čem mluvím, jo. Takže se to musí ukončit, no. No, ale to si vždycky říkám, že ty, co to dělají, že to obdivuju, ale tak, kdyby vás to nebavilo, jak byste to nedělal, ne? Baví mě to, no, ale musím být do, dost jako připravený. Zase to vyžaduje to, abych si to třeba den předtím jako hodně, no. hodně důsledně pročet a, a poznačil různě. Tak, tak, tak. No. No, to známe. No a prosím vás, tak v rodině to přestáli s váma, zejména hlavně asi pro vaší paní, to muselo být dost těžké. Ne? No, určitě, bezesko no. to má můj obdiv. Tak to snad měla vždycky, ale teď ještě větší, ne? Teď ještě větší. No, ale tak teď se cítíte dobře. Vy jste byl někdy v takovéhle fázi, že už to bylo dobrý a pak se to zase vrátilo? Jo, jo. Jo? jo bohu, Kolikrát? Jo, jo. Uh, no, významně jenom jednou, To jo. jsem vydržel asi devět měsíců. A e, pak jako zase nastal takový jako návrat, ale myslím si, že to bylo proto, že jsem spoustě věcí jako nevěřil, no. Že jsem, že jsem si myslel, že, že nějak e, jako někde bokem třeba to půjde, víte. Jako, že... No a přemýšlel jste o tom, co byla vždycky ta motivace nebo ten spouštěč toho nebo něco takového, co mohla být jedna z těch věcí, která vás vedla k tomu? Že se to zase spustilo, nebo že se to vůbec spustilo. Já vám teďko to jen no, je to, Ano, samozřejmě. Ne, ono to vždycky spouští nějaký, nějaký stres, nebo nějaký, nějaký vnitřní nalad, nějaký pocit, aspoň u mě teda, pocit nedostatečnosti. Dobře, ale a, co vám chybělo? No, spousta věcí, to si každý co? neseme jako v duši, že jo. No, ale co vám ty, chybělo? Ty věci. No co? Na zdraví. Na no zdraví. <laughs> každý to máme. Každý to Papa, máme dáme jako fotku úplně, a můžete si jít jo, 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 doma na... Každý to máme jako úplně jinak. No tak uh, někdo no, má tak pocit, se ptám, no? že třeba nedělá, nedělá to, co, to, co jako, uh, je takovou tou potravou pro duši, že se necítí vnitřně uspokojený. Nebo naopak, já jsem se cítil utavený, jako, že jsem měl vyjetý volej. Jo, že, no. že jako co, co jako ještě dál. Jako z no. toho hraní, myslíte? Ze všeho, tak nějak jako najednou, momentálně v životě. Jo, a šlo to prostě všechno dolů a, a, a přesto, že jako teď se nechci rouhat, ale přesto, že člověk má prostě kolem sebe báječní lidi, skvělou rodinu, úžasný zdraví děti, tak najednou prostě vám něco jako chybí a to pak najdete třeba s tím s tím, s tím terapeutem, že jsou to ty malé věci, že furt se snažíte hledat něco e, jako... N, n, téměř pozemskýho a, a pak se vrátíte k těm drobným věcem, na který jste už zapomněl, který třeba ze který jste se radoval v dětství. Jo. Já vždycky říkám, ne, moje děti jsou šťastný, jsou happy, nes, smějou se a, a nepijou a můj pes taky. Jak je to možný? Že jo. Jo. Takhle u toho psa si nemůžete být jisté. Jako. <laughs> Tak občas, když ho vidím teda ležet tu boudy a jak takhle dělá v noci, zdají se mu nějaký věci, tak... No to jednak může být čas. Na no a druhá věc je, když už takhle, to může i křeč nějaká. A člověk si to interpretuje jako úsměv, že jo. Ta, jako u myslím, je to velký otazník, když se skutečně směje. Ne, ale tak je pravda, že někdy to je z toho, že si člověk vlastně v rámci terapie pak musí znovu najít. Jo, musí si znajít a... ty základní kameny toho svého bytí a, a, a... Začít na tom stavět nějakou novou existenci. A ne, taky třeba jsem zjistil, že jsem jako v mnoha věcech žil úplně mylně. Jako, že ten jo. směr byl, jako, že to šlo jinam, jo. A tak byste si herectví když si vybral, ne? Vybral, no, ale taky to byla schoda náhod. No tak jako vydůstal vy, vy, jsem v tom, že jo, a přičuch jsem k těm kulisám a, a, a tak. A jako dlouho jsem si nemyslel, že to budu dělat. Ale a... herejství je nápor na psychiku. Určitě, je velký. určitě. U muže, myslím, větší než u ženy dokonce. Určitě, protože tak jako moje žena říká, že to je pro muže nedůstojné povolání. No tak to by mě nemohla říkat, ale... <laughs> ne, tak začíná to tím, jak já říkám, že žena se líčí, když není herečka. Jasně. Oni k tomu mají nějak jaksi blíž, ne? ano, ano, nebo ano. pro ně to není takový mentál, ono to tady je s věkem potom, víte. Heřství je výborný mládí. To je zábava, holky jsou tam, že jo, tak. Určitě. No, a pak ano. když jako v 60. dostanete roli žabáka, je to divný, no. A režíruje vás 30 že jo. A říká, skáčeš málo vysoko, vejš. To mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. no. je líná žába, oživ to. No, Takže víte proč, jako, co to je, co kde... No, jako to už o žáby, Ta ne? motivace, té role, že jo? To už přemýšlíte, jak ho oddělat, ne žábě. <laughs> ale tak, ale na druhou stranu je pravda, je to věc svobodný volbiček, může říct, žabáky hrát nebudu, no. Ale já myslím, že nakonec pro vás bude dobrý, když se vrátíte k divadlu. No, já jsem teď takovou jako malinkou nabídku e, dostal na konci e, léta od svého kamaráda, který, e, který je v současné době ředitelem Švandova divadla na Smíchově. E, ne nabídku, ale takový dotaz, jako jestli už není čas, jestli jsem no. čas k něčemu. A já jsem řekl, že jako zatím žádná taková výzva nepřišla, že... že ještě, aby vás to vzalo. Aby mě to vzalo. A tak jsme se dohodli, že budeme hledat a že třeba ve výhledu roku dvou se něco stane a proč by ne. Taky je otázka, jak se bude vyvíjet že celá situace kolem divadel a tady vidím, že všichni sedí v rouškách. No to je předpis. To, no, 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 já vím. No. Kdo ví, co bude za měsíc, za dva? Martin Price.